Takže zdravím všechny u nového videa a moc vám děkuji za 300 plus odběratelů. Už jsem o tom teda dělal video, takže ještě vám tady děkuji a... Bože. Když myslíš. Takže od znova já vás vítám u nového Let's Play z Shakes and the Fidget a snad mi už nikdo nezavolá. A dal jsem podzemí dneska, takže jsem dostal přilbu na štěstí, kterou pravděpodobně prodám. Protože co jiného bych s ní asi tak dělal. A podíváme se teda do cechu. A nevím, kde jsem skončil. Moc vám děkuji za 300 odběratelů. A my dáme útok na... No, asi zkusím masitý golem. Tak uvidíme. No, nic mu neobíráme. Takže se podívám do obchodu. Asi nic zajímavého není. Jo, jenom chci říct ještě, že konec soutěže bude až za 2 týdny. Takže od dneška za 2 týdny, to je za 21.6. Takže určitě pište. My to hlavně do schránky, protože... Protože prostě do schránky. A teďka jsme tam zkusili podzemí, takže zkusíme tady arénku na Known.cz. A tady Known.cz, myslím, že do alba nic nemám, ale dali jsme ho. Album skočilo, takže něco určitě, jo. A 33 síly nepotřebujeme. A jak jsem říkal, pište mi to do pošty, protože když to píšete do komentářů, tak to asi prozradíte, takže já ty komentáře samozřejmě mažu. Nicméně... Piků z 12 podzemí. A máme jinak zatím dobrý lektvary. A tento víkend je teda houbový, takže určitě dáme 10 piv. Takže tady dneska let's play hlavně s S18. A ještě k té soutěži, konec za 2 týdny, 21.6. zapomněl jsem tam dodat. A taky odměnu dám výherci až někdy, možná za týden, až 10 dnů. Po tom konci, protože budu mít kredit až potom. Takže je to tady o malou SMS. Za 79 korun můžete si koupit Griffina. A já teda třeba tady na S18, už tady je největší level 78. Tady mat a ještě jeden tady před ním. Jinak tak chci říct, že tady je Fik, na kterého jsem zkoukal na jeho kanál. A tady teda, a je to teda taky super video, samozřejmě mnohem víc luxusnější než moje. Takže určitě se na to podívejte. A já jsem teda, něco dám asi do cechu, jinak na SF jsem žil někdy až v 5 hodin. Přišel jsem sice někdy ve 2, ale na SFU jsem šel až v 5 hodin dneska, protože jsem dělal to video. Takže asi nemám nic odklikaného. A já vám teda ukážu tady nějaký top hráče asi. Takže první je tady nějaký Kraj Ptazjech. Nevím, jak si to čte, Mat. Anus. Fík s Dako, Toma,
Django, Glimacek, Nox, Malos a Matýsek. Hele, tam je... No nic, neřešte. Takže a jinak třeba tři top cechy, tak je tady nějaký Justice, ano, neumím číst, potom ten, ta písnička, potom originál, a potom jsme my. Takže fajné, potom San Francisco, bojoví šašci, Storms. A já teda si tady asi co vylepším, jak vidíte, stojí mě to 50 goldů, síla. Takže tohle bude pro dnešek pomalu všechno, o víkendu určitě hodíme pivka, budeme natáčet, jelikož o víkendu jsem doma. Tak určitě natočím, a mohl bych dneska natočit o půlnoci možná. Jestli chcete, abych dneska o půlnoci natočil let's play, tak napište do komentů, určitě soutěžte. Potom vyberu někoho přes jednu stránku, kdo to vyhraje. Takže já se jdu podívat teďka na YouTube a... To bude pro dnešek všechno, takže jestli chcete, abych natočil ještě dneska o půlnoci něco, že bychom se mrkli do shopu, zkusili dát podzemí nebo nějak tak, tak určitě prostě dejte like. Takže já se s váma loučím a soutěžte. Čus.